Vyberte nejhezčí akci velkého finále. Hlasujte na www.hokejka.cz. Zářijovým vítězem je Filip Seman a jeho jemná práce s čepelí ve vzduchu. Ovládl vaše hlasování Jan Hruška, který znehybnil tři hráče Vítkovic a elegantně zakončil. Ještě Dominik Kubalík, ale už se neopřel do té střely. A akrobat Štěpán Lukeš. V prosinci se o vaši přízeň přihlásil Tomáš Čachocký svoji přihrávkou ve zpětném zrcátku. Další zástupce Dukly, Michal Hlinka a jeho hadí prosmítnutí se kolem mantinelu. Počítačově přesná souhra v přesilovce Komety, na jejímž konci stál Martin Nečas. Erat může zaútočit. Hodil si puk mezi plzeňské pěky a duel ho dává gol Martin Erat! Vybírat můžete do čtvrtka 19. dubna do 12 hodin. Tři nejlepší akce uvidíte v Puli Hokej živě.